Jsem tady já a tušňáček. A dejte mu šňáček. Teďka si zahrajeme ve storyce Svip. Tohle. Pojď za mnou. Dobře, už jsem tady. To trvá. No. Jasně, tady je jak švestka. Letadle třeba? Může to letadlo někam je? Ne. Může do prdele asi. No tak čau Vítku, měl si být rychlejší, kurva. Tady. Já bych sedím. No, jako neměl bys tam být. Hej, Vítko! Přestaneš mi ničit, já jsem admin, já tě můžu zabanovat. Aha, tak sorry. Tak, no. Neměl bys to být na té lodi, protože stane něco, co asi ty nechceš. Otevíráme branu číslo B. Ty já nedivím. Sakra. Ne. Já to fakt seru, takovou sračku hrát. Se mi nepouštěl. Uj. Máme 5 kostí a to je jedno. Jasně, já jsem pirát. No, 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 Čau. no, no, no. Čau, admina. Víš co, nebavíš mládu odletět z tohoto světa. Fakt nechoď za mnou, jo, prosím. Tak tohle adminovské letadlo. Můžu zvětšit auto? OK, mám adminovské letadlo. Super, ale já jsem nechci. Kde jsi? Jo, vidím to. Adminovské letadlo, který jede až 700 feet. Tačů. Tak se budu užívat. No, já se utopil. Jako fakt. No tak jdeme co jinýho. Tak teďka musím se dostat jako nějaký. No jo. Právě. Jinak u Vítka uvidíte ne celý ten začátek. To je začátek, to je začátek. Poznávám tě jenom den a už se přestaneš tady hrát a půjdeš. Pojď prostě Víku na spawn. Potřebuji s tebou něco vyřídit, jedna putinovská sračko. Ty se snažím. Bombička. Tak, tohle... Aspoň pro mě přilet nějakým letadlem. Ne, jdeš semka! Dobře, no, tak ale za 4 minuty. Ty jsi taková sračka. Tak se podívej, já jsem tady. Tak můžeš skákat normálně, no. Wow. Už tady budu. Super. Tak jako utrpení. No ty už jsi tady? Nebo kolik let máme ještě čekat? Už 0 let. Můžeš přestat spawnovat věci kolem sebe. Vít. Tučňačku, dělej. Kde mám jít? Kdo tam asi? Jakýho? Ty jsi asi debil. Ty když jsem tady, já jsem dospěl ve 4. Tady je.
Počkej, adminu. Tak můžeme letět. No, letíme na ostrov. Počkej, já to bude zase úplně. Prostě, myslím si, že jedeš v letadle, podle tebe sedí důl. No, tak jsi no, Tak, jsme tady. jsem chcípal. Tak, No, to letadlo. chcíplo. No, protože ho nepotřebujeme. Tak. Tohle je testovací pochadě, měl bys hned utíct. Tak. Jsem rychle jak vrtů. I když to nikoho nezajímá. Já jsem za... Sakra, stůj. Ne, vypadni. Kurva. Brva. No, tak to uhaříš, no nic. Tak pojď za mnou, pojď tady dolů. Na podolodí. Ne, úplně dolů, to tady. No, konečně. Tebe to trvá. Jednu věc. Máček. Víš co, půjdeme na moře. Půjdeme na moře. Kde je tam? Tady, ok. Můžu tady střílet? No, nepřijedu. Nechoď na tu duchu. Malou. Přestaneš splnovat věci. Je to já jsem si zvětšil sám Vítku, přiletí k tobě záchod. Jdu sekat. Jdu sekat. Hej, nech mě, tady sekám trávu. Tristaneš? Ne, stůj. Ne. Kurva. Protože ono to nehoří, dobrý, tak to se mi spawnout. Super! Na to obří krávu. Moje sekačka, do toho nejdeš, Vítku. Já jdu sekat trávu. To funguje. Má, nefunguje asi. Tak a jdem sekat trávu. Nedělej. No ještě admin. Musí být jenom hry. Ne, Vítku, odletíme do vesmíru. Ještě odpálím. Odletíme do vesmíru. Vítku, já jsem takový admin, že umím, koukej. Tohle. Stoj, Vítku. Můj. Já umím.
teleportovat. Tak Vítku, jdeme plavat. Tak pojď na moji loď, plný penězů. Já už fakt to neodpaluji, jo? Ne. Nikdy. Tady písničky. Tak můžete. No, tak jestli chcete, tak už můžete se mít nějakou k nám ven. Tak jo, tak jdem. A jdeme bez Jacka. Tak jo. Jo, tak ahoj. Ahoj. Tu video nemůžeme hrát. Tak lidi, tohle bude konec. A zatím čau.